Tak na koho si vsadíte? Všechno se to stalo tak nečekaně. Maminka stihla popadnout nás, čtyři děti, abychom si zachránili život. Sir Nicholas George Vinton je jedním z těch, kteří měli odvahu. Na začátku druhé světové války zachránil 669 převážně židovských dětí z území ohroženého Československa před transportem do koncentračních táborů. Jak? Zajistil jim odjezd vlakem do Spojeného království. Slovenský režisér Matej Mináč si britského Schindlera oblíbil a Nickyho rodina je již jeho třetím filmem, který Vintnovi věnuje. Předtím tak učinil v hraném debitu Všichni moji blízcí a dokumentu Síla lidskosti, vyznamenaném cenou Emmy. Poslední větu, kterou mi tatínek řekl, bylo, že mám být jeho statečnou holčičkou. A já myslím, že jsem byla. Tentokrát zvolil Mináč střední cestu. Nickyho rodina je dokumentární snímek s hranými pasážemi, který se zabývá nejen Vintnovým činem, ale i lidmi, které inspiroval. Snad se k ním přidáte. Velký vliv, jaký to zjevně má. A když z toho je dneska příběh, který pomáhá lidem žít a tvořit budoucnost, pak je to pro mne velkou odměnou. Smrt Václava Havla zasáhla celý svět. Jedním z největších přání jeho života bylo natočit film. A to si naštěstí stihl splnit. Odcházení je příběhem Viléma Riegera, který po dlouhá léta zastával funkci kancléře. Nedávno o post přišel a od té doby vnitřně tápe. Musí se vystěhovat z vládní vily, která se mu během let stala domovem. Je čas pohlédnout pravdě do očí a připustit si, že nic není takové, jak si Rieger vysnil. Čím později pravdu přizná, o to bolestivější jeho pád bude. Líbu tě na Brodní bar, můj čuníku. Určitě se nevidíme naposled. Symbolická tečka za Havlovou kariérou je laskavým rozloučením se s jednou z nejvýznamnějších osobností naší republiky. Nechybí jí šarm vypravěče i jeho osobitý smysl pro humor. Bývalá naháněčka Hannibala Lectra hraje v thrilleru Skrýž doktorku Kerry, specializující se na lidi s rozdvojenou osobností. Jejich druhé já často bývá problémové a připravuje jiné o život. Kerry se stará o to, aby bylo spravedlnosti učiněno zadost. Nevím, jak jsem se dostal do nemocnice. A nemám tušení, jak jsem se včera dostal do postele. Vzbudil jsem se ve svém pokoji a nic si nepamatuju. Jednoho dne se objeví netradiční případ. Pacient Adam také trpí schizofrenií. Háček je v tom, že jeho další já jsou oběti nedávných vražd. Jak je to možné? Snad to hrdinka zjistí dříve, než se sama stane novou Adamovou osobností. Žádný David tu není. Asi nikoho nepřekvapí, že schizofrenií zaplněná Skrýž je dílem autora povedené identity a nabízí stejně šokující konec. Schválně, jestli ho některá z vašich osobností uhádne. Kdo to zvládne, vyhrává pobyt v léčebně s profesionálními psychopaty. Co mají společného princezna, víla, zlatá rybka a vynálezce? Odpověď vám poskytne talentovaný Jiří Marek. Pamětníkům je jeho jméno známé především díky dobovým detektivkám. Tvorba Marka však nebyla jen o radu Vacátkovi. Svého času slavil autor úspěch i s autopohádkami, které napsal pro své děti. Autopohádky se posléze staly námětem pro hudební album skupiny Činasky, audiovizi knihy a nakonec i stejnojmenný film. Snímek Autopohádky v sobě kombinuje čtyři animované epizody s hranou částí, ve které se hlavní hrdina pokouší zjistit, jestli má auto duši. Když se mu to nepodaří, dostane padáka. Autopohádky jsou jako dělané pro fandy Top Gearu. K tomu hraje pohodová muzika útočící na první signální různými nanana a jinými popěvky. Doporučuji. Naše filmová nabídka ve videotéce O2 TV je stále více nabitá. A my pro vás máme ještě něco navíc. Počínaje 16. lednem vám nabízíme speciální voucher na 4 filmy za cenu 3. Jen za 165 korun si tak můžete půjčit 4 filmy ze Žhavých novinek a přitom zaplatíte jen za 3 z nich. Využijte tuto skvělou nabídku a vyberte si z našich filmových novinek.
Válečné drama Lidice pojednává o události, při jejíž zmínce ještě dnes mnohé zamrazí. Transformers 3, další ze série akční sci-fi, kterou natočil režisér Michael Bay. Kung Fu Panda 2, rodinný animák, kde si i tentokrát zahrál sympatický panda. Nevinnost, tuzemské drama úspěšného tvůrčího dua Jan Hřebejk, Petr Jarchovský. Od 11. února si v rámci voucheru můžete stáhnout i druhou závěrečnou část Harryho Pottera a Relikvie smrti. Filmový voucher si objednávejte do 15. února přímo ve videotéce O2 TV pod položkou 4 za cenu 3. Voucher platí 30 dní od data zakoupení na 4 filmy z kategorie žhavé novinky. Nechoďte do kina, ušetřete čas i peníze a vychutnejte si 4 snímky z té nejkvalitnější zahraniční a domácí produkce v klidu vašeho domova. Speciální voucher videotéky O2 TV se prostě vyplatí. Dopřejte si to nejlepší. Dívejte se na HBO. Balíčkům HBO, O2 TV Kino, Kino Plus a Kino. Zcela zdarma. Neomezený přístup k filmům, seriálům a koncertům s revoluční službou HBO On Demand. Buďte pány svého času. Vytvořte si vlastní program a dívejte se kdykoliv chcete vy.